pochod světýlek od centra Pro ke kostelu svatého Martina rozsvítil 11. listopadu Blanenské ulice. 3 kilometry dlouhý průvod, který měl odhadem 800 lidí, zahájil svatomartinské hody v Blansku. Myslím, že nejsem sám, kdo má pocit, že naše blanenské vítání svatého Martina je skutečně velice takovou krásnou a příjemnou událostí pro nás, pro všechny, pro velké i pro malé. Možná tomu přispívá i v posledních letech celkem příjemné podzimní počasí, ale to v pátek večer vlastně se jakoby trošku ztrácí pod rouškou tmy a tuto tmu projasňují desítky a možná stovky drobných světýlek dětí z jejich rodiči, kteří velkým průvodem dlouhým vyrážejí od charitního centra Ratolest až sem k nám ke kostelu. Lampičky a lucerničky do tohoto světýlkového průvodu si děti mohly vytvořit nejenom doma s pomocí svých rodičů, ale vstříc jim vyšla také Blanenská galerie, která v úterý a ve středu před slavností vítání svatého Martina připravila pro školy, ale i pro rodiče s dětmi, kteří přišli, takovou dílnu, ve které si mohli vytvořit jednak martinskou přílbu, lucerničku, ozdobit svíčku. Podobně i Blanenská charita, Centrum Ratolest a Centrum Pro také nabídla maminkám s dětmi možnost si připravit lampičku, lucernu do průvodu a jistě i mnozí další se zapojili do přípravy, aby tento průvod skutečně přinesl nejenom dospělým pěkný zážitek, že jejich děti mají radost, ale přímo samotným dětem ten pocit, že naším městem pronášejí světlo, které může někomu udělat radost, posvítit na cestu. A i když těžko odhadneme, co všechno se v těch dětských duších odehrává, přesto si myslím, že všechny tyto děti, ale určitě i dospělí, prožívají během této cesty se světýlkem Blanenskou nocí něco takového tajemného, možná i posvátného. A myslím si, že se v jejich srdcích objevuje něco pradávného, něco, co prožíval možná už ten pravěký člověk tady někde v našich končinách, když poprvé rozkřesal oheň a mohl u něho sedět a dívat se do něj. A když potom tento průvod dorazí ke kostelu, tak tady děti jednu tu svíčku odevzdají a naši skauti z ní vytvoří na zemi velké písmeno M, symbol svatého Martina. Potom si děti mohou zazvonit na zvonek postavený pro tento účel u kostela a pak už mohou jít do kostela do relativně tepla čekat na příchod svatého Martina. Ten přichází prakticky úderem 6. vítaný mohutným zvukem varhan. Milé děti, občané Blanenští, jsem nesmírně rád, že opět po roce mohu přijít do toho vašeho krásného města. Jsem také převelice šťastný, že jste mi tak krásně posvítili na cestu, neboť váš průvod byl vidět ze samotného nebe. A vám, pane faráři, chci též poděkovat za to, že jste tak dobře dnes večer připraven stáj pro mého koně. To víte, zítra musíme ráno vyrazit na zámek a musí si dobře odpočinout. Po přivítání mu všichni přítomní zaspívají písničku, kterou složil blanenský rodák Aleš Šnek Bláha. A její refrén, velmi chytlavý a zpěvavý, si všichni společně i malí velcí zaspívají. A můžeme to brát jako takový náš hold svatému Martinovi za to, že je patronem a ochráncem našeho města. Bitev všech hned zanechal, aby Krista nás sledoval. Život Bohu odevzdal a lásku lidem rozdával, tak biskupem se záhy stal a pokorně si počínal. Aleluja! Yeah.
Martine, ty ses ale vytáhl. No, všechno je vůle Boží. Ale proč jsem pro tebe poslal? Potřebuji, aby si mi tady pomohl s nevěřícími. Představoval bych si to asi takto. Jednoduše k ním přijdeš a řekneš jim... No, pane biskup, nezlobte se, ale podle mě je lepší si postavit třeba tam za městem klášter a počkat, až věřící i nevěřící přijdou za námi. Tebe jsme tu potřebovali, jenom mi se stal sám, Bůh mi tě se stal. Po několika letech biskup Hilarius zemřel a lid si zvolil nového biskupa, Martina. Ale i v tomto vysokém úřadu zůstal Martin vždy tak skromný, jako byl dřív. No a když potom starší kamarádi zahrají scénku z jeho života, tak si i děti připomenou, že tento světec, se dá říct, přesahuje svým příkladem přes všechna staletí až do dnešní doby a že se nám minimálně jednou za rok stává takovým světlem, které nám připomíná, že udělat něco dobrého, něco krásného, byť by to bylo jenom to malinké světilko ve tmě, má vždycky význam, protože, jak říká jedno velké známé přísloví, než nadávat na tmu, je lepší zapálit třeba jenom malé světlo.